A pak jsem zjistil druhou věc, vyšel nějaký průzkum veřejného mínění a v novinách, jako vždycky z toho byl jenom vytržený takový kousek, že až 30% lidí u nás si myslí, že ta změna společenského a politického systému se nevyplatila. Tedy z komunismu do našeho tržního kapitalismu. Mnou to hluboce otřáslo, proč se nevyplatila ta změna a jak se vyplatí teda ten starý systém proti novým. A pak jsem si řekl, že se podívám na ten průzkum detailně, tak jsem si ho našel a musím říct, že mě to trošku uklidnilo, protože když jsem ho studoval, je teda pravda, že ve všech negativních parametrech, skepse, nespokojenost a tak dále, máme dvojnásobný procenta proti Polákům třeba. Ale uklidnění může být, že Slováci jsou vždycky ještě o něco naštvanější než my. A když jsem to studoval, tak jsem zjistil, že ta míra té skepse, nespokojenosti roste. Jednak s mírou vzdělání, tedy obráceně, čím nižší vzdělání, tím je ten člověk nespokojenější, což souvisí s tím, že mívá horší materiální situaci, ale výrazně roste taky s věkem. Čím starší je ten člověk, tím víc má pocit, že se to nevyplatilo. A když jsem to studoval ještě podrobněji, tak jsem zjistil, že jsem to vlastně já. Já vám chci zodpovědně říct jenom demograficky. Já jsem šťastný za tu změnu a nikdy bych si nepřál, aby se to vrátilo.